Na Vltavský Volos nakupuju strašně ráda, chodím tam každý den. Mým nejoblíbenějším kouskem se stal americký šátek. Nosím ho na strašně moc způsobů a pořád z bráchu vymýšlíme nové a nové. Mým dalším oblíbeným kouskem jsou americké kraťasy a americké tenisky. Ano, jsou už trošku špinavé, ale svědčí to o tom, jak moc ráda je nosím. Ale, abyste si nemysleli, že nakupuju jenom pro sebe, tak nakupuju i pro kamarádky. Třeba tenhle šátek. Vím, že moje kamarádka má strašně ráda šátky a fialovou barvu. Takže tohle byla jasná volba číslo 1. Maminka už dlouho toužila po kšiltovce, no a jelikož je blázen do Ed Hardy, tak vyhrála tahle kšiltovka. A teďka bych vám jenom chtěla říct, že tohle video bylo pro mě fakt peklo, protože jsem to otočila asi na 30krát. Teďka se zase zakoktávám, takže to asi natočíme zase znova. Chudák brácha, který tohle točí a musí ten mobil držet. No ale tak chtěla bych vám hlavně říct, že na téhle stránce jsem fakt strašně ráda. Nacházím tam bezva lidí a jsem za to vděčná. Takže děkuji.